Zdá se vám, že máte malý vliv na věci kolem vás. Už máte dost funkcí, již průběh nemůžete ovlivnit? Představujeme vám vzácnou funkci, u které to lze. Skrývá se pod kódovým označením anketa hodnocení výuky na FFI. Ale tento název pravděpodobně dost studentů odradí od jejich vzácných vlastností. Je tomu ale skutečně tak. Já tomu nevěřím. Tak si pojďme udělat vlastní bleskový průzkum. Vyplnila jsi anketu? Vyplnila jsem anketu. Jo. A ty? Ne. Ne. Jasně! A ty? Ano. Ne. A chystáš se? Jo, chystám. Ne. Vyplnila jsi anketu? Půlku. Jo, já taky. Taky jsem vyplňovala anketu. Vyplnil jsi anketu? Vyplnila jsem anketu. Zatím za chvíli. Ano. Já vyplňovala. A chystáš se? Ne. Ano. Vyplnil. Celou? Celou. A chystáš se? Možná, uvidím ještě. V rámci našeho bleskového průzkumu jsme náhodně narazili na pana docenta Krbálka. A díváte se na výsledky ankety? Dívám se na výsledky a dokonce je i komentuji. Můžeme soudit, že se na trance v blízkosti studovny v časovém intervalu 11.20 plus minus epsilon pohybují lidé, kteří anketu vyplnili s pravděpodobností cca 50%. To je skvělý výsledek. Až na to, že to moc nevypovídá o vyplněnosti ankety na celé fakultě. V této otázce totiž čísla mluví jasně. Pojďme to změnit. Již nyní!